Čau lidi, já jsem Nějak a vítejte u druhého dne daily vlogu. Dneska je úterý 10:30 a právě jsem vstal a formátuju tady nějaký záběry ještě ze včerejška, abych mohl dostříhat to video, tak si zatím uděláme toasty. Video mám celý zeditovaný. A jsem celkem překvapený, že jsem to zvládnul tak rychle, jenom 5,5 hodiny, takže pohoda. Je něco kolem 1:30 a jsem si řekl, že bych si mohl udělat smutí. Ideálně, když máte nějaký mixer, že to tam hodíte a mixujete, ale já si musím vystačit s trošku jinou metodou. A proč vůbec dělám vežďáru nad Sázavou? Jde o jednu jedinou věc, kterou jsem právě trošičku víc poškodil při prozkoumávat Severnu. A bez který vlastně daily vlogy jsou takový... Jako nechce se mě brát na daily vlogy tenhle velký stativ, tak proto jsem si dneska pořídil tohle ten gorilapod. Ty vole, jo. A mimochodem jeho funkce jsou, že... Můžete ohejbat nohy a dávat třeba na strom nebo kamkoliv prostě ho můžete dát. Já teď mám kameru zachycenou na volantu. A to je úplně top. Je asi 3:30 ráno, video mám tak z 90% zeditovaný, ale jsem už totálně unavený. Dneska to kašlu, dám si budík na 10:00 a zbytek uvidíte zítra. Čus!